Další taková věc je, že Evropská unie nám vezme peníze, pak nám je dává formou dotací. Všude po celé republice najdete štítky o tom, že tato cyklostezka byla vybudovaná s podporou evropských peněz. Zkuste si představit, jak by vypadala Česká republika, kdyby zbytek byl označen štítkem, tato věc byla vybudována bez podpory Evropské unie. Já jsem to viděl v jedné hospodě, tam tato hospoda byla vybudována bez jakékoliv podpory. Ale zkuste si představit, že tato židle, tento stůl, a teď to zkuste, nemáme ani peníze na tolik štítků. Prostě ty projekty Evropské unie jsou velmi specifické, vybírají se takové, aby byly vidět, aby se na to upoutala pozornost, ale ve skutečnosti to možná není to, co potřebujeme. Vemte si, že vlastně my regionální dotace, příklad, my všem starostům v 6 000 obcí v České republice sebereme nějaký procento peněz, které předtím dostávali a pošleme je do Bruselu. Ti starostové potom si najmou nějakého lobbystu nebo konzultanta, ten jim sepíše složitou žádost o dotace, ta se pošle do Bruselu. V Bruselu to všechno prostudují a vrátí jim to a prostě na tom spousta úředníků na tom stráví hromadu času. A když to všechno dobře dopadne, tak ta obec dostane nějakou dotaci. No jo, ale ty peníze, které ta jedna obec dostala, jsou na úkor těch 20 obcí kolem, které nic nedostaly. To je ten biznis. To není tak, jako že Evropská unie nám dává nějaký jiný peníze. Jestli my dostáváme letos o 60 miliard víc, než kolik jsme tam odvedli, tak jenom prosím, to je promile, protože my máme bilionový rozpočet. A těch 60 miliard je v podstatě kapesný. Doteďka jsme byli ztrátoví, že jsme víc peněz zaplatili, než kolik jsme dostávali. A nejsou v té kalkulaci zahrnutý náklady na vstup do Unie, což byly prostě stovky miliard jsme zaplatili za to, aby jsme do Unie mohli vstoupit. Takže ty náklady se nám nikdy nevrátí. Nikdy nedosáhneme toho, aby náš vstup do Evropské unie byl rentabilní, aby jsme dostali zpátky to, co jsme do toho museli vložit a to, co do toho ještě vložíme. Jenom závěr. Všude se mluví o tom, jak která radnice a která obec požádala o dotace a dostala dotace. Ty dotace zpravidla přijdou na velmi specifické projekty a nikdy není řečeno, že to je to, co ta obec potřebuje. Ta obec by potřebovala kanalizaci, ale místo toho si postaví cyklostezku. No co má ten starosta dělat? Na kanalizaci dotace nedostane, nebo něco jiného, já nevím, to, co zrovna potřebujou, opravu divadla, tak postaví aspoň cyklostezku, protože prostě ve volbách musí přece říct, že něco udělal. To tak postaví cyklostezku. Ona je 300 metrů dlouhá, vede od nikud nikam, ale prostě stojí a může říkat, podívejte se, co jsme vybudovali. Dotace jsou strašně nespravedlivý prvek, který vždycky někomu bere a deformuje vlastně přirozený prostředí. Jak to, že nějaký hotelier dostane dotaci na svůj hotel? Takový, stejně většině takový případy tady byly. Jak k tomu přijdou ti ostatní hoteliéři, kterých je tady prostě strašná spousta, že nic nedostali? To je přece strašná nespravedlnost. Každá dotace je strašně nespravedlivou záležitostí.